Takže já vás zdravím, já jsem Timer.cz a vítám vás za hry Minecraft u mého prvního videa. A tak já si založíme svět. Se jmenuje třeba Survival samozřejmě. Podvádění, jo. Čekaj, tak. Trošku. Já teď nevím, jestli jsem se na Skypeu narušit. Nejde to je let. No. Tak. Počkejte teda. Se mám narušit. OK. Tak, dobrý. Aha. Tady se vezmu stromy, samozřejmě. No, to doufám, že se vám moje video bude líbit. No, a jako... Samozřejmě, můžete sdílet video, dejte určitě like, koment, ale to teď není důležitý, teď se budeme soustředit na hru. Takže skočíme. Štenla. To mě nebaví. Co to mě to nebaví? Tady jsou prasátka. Tak vlastně třeba 2 zabiju. Chtělo by to mít vesnici, jo, to by jako bylo super. A tím nás dřevem. Trápím tě dřevem. Mrtvej seš. Tak, to je skok. Se jdeme v pohodě. Hop, hop. Takže někdy mně se často stává, že mám vedle sněžných biomů to nějakou poušť, takže no to bude i tak a asi bych se zašel najít vesnici někde, zkusit. To je ledu. To je pěkně ledová plocha, jo. Pěkně ledová, ale pěkně to po ní skáče. To je jako mám jump jako... hop. A já asi na tomto kanálu budu točit sám. Nebudu tady asi někoho mít, nebo nějakého kámoše, nebo tak. Budu točit sám samozřejmě. Písek. Jenom písek. No, co? Nebudu točit asi moc i na kameru. Jako samozřejmě, že budu, ale budu asi víc točit to, mimo kameru. Takže. Jinak, co se týče všech her, co hraju Minecraft a Counter-Strike Source. Asi všichni znáte, nevím, teda měli byste znát, dobrá hra. A to je rychlý, ale to je to kvůli tomu. Je to docela rychlý, no. A já to teď nepotřebuji. Ano, tak to je to. Se mě nechce, stejně sbírám. Tebe. Pojď nahoru. Pojde. A hopla. Tady za tom taky by mohla být jako nějaká pěkná ta. Může. Co pěknýho by vám to na nás tam mohlo čekat. Hopla. Tak nic. To je docela jako dlouhá řeka. Můžu snad už to končí. Teď vidím, že vždycky na to vyroste ještě jeden. A někdy si, že to neznám, protože nemožně moc často nejsem. Zase je to ještě jeden. To je nějaký divný. 2 jsem neudělali? Kolik?
fakt dva. Hop. No, ok, no. Džungle. Džungle. No. Tady bychom si vybrali. Ježiš, tady to. Tak to. To je moc pěkný, teda. A mám žádný věci, takže tam asi nejdu teď. No, i když tady to jako není dost špatný, no tady to je dost takový. Ale nejdu. No tak tady to se mně nelíbí, ten svět, tady ten svět se mi fakt nelíbí, tohle. Tak musím říct, že to docela zkoumám. Dneska. To je divný teda. Já jako sorry, jestli asi si oni říkat, že jsem debil, protože tohle nevím. Ale já moc takhle často s leknínama nepracuji, takže nic ani nedělám s nimi, takže jsem měl zase jenom jeden. No, tak tady to se mně fakt nelíbí, tady ten film. To se mně vůbec nelíbí. Fakt jako já přejdu tu džungli. Někam. Bium. No, je to pravda, no. Ale tady už začínáme mít normální stromy, takže výborně. Jinak je 5. března. Nevím, kdy to dáme na YouTube. No, protože to fakt nevím. Teď nenapadlo. Tady to je taky pěkný les, ty. Hluboký les. Má pépičky. Jestli slyšíte můj klávesnici, tak se vám to opravdu omlouvám. Ale to už musíte vydržet. Co to je? Co to je? Co tady je? Co to tady je? Aha, to je nějaký... Takže... Ovečky budu mít na postav. Výborně, to je super. Samozřejmě. Stačí různobarevný prostě, ale musí být stříbrné. Tam mi říkáš ovce jedna hloupa, stejně nechytím. Jedna. Tyva, vidíš, Uván, co seš? Já vím, že máš malou bílbu, ale tak... Chcípě. Tak, ještě tady mám hnědou ovečku. To taky chcípě, samozřejmě. Ale z ní, jo, tady to jako ukážky, tyjo. No, každopádně jako stojí. Zavedlíme pro dnešní díl, zatím teda. Samozřejmě, ale tady to je možný sluk. Takže tady si uděláme jako, nevíme právě, že jestli něco vidíte, takže už začínám dělat to. Já jsem si takhle ještě kompáč a tady si uděláme uhlí. Někde jsem viděl. Aha. Ty uhlí, aspoň si vezmu tak 2 uhlí a udělám si torčky. Už si to osvětlím tady. 1 uhlí, no výborně. 3 uhlí. Bude stačit zatím. Já storček. Si osvětlím celou tu jeskyni. Nevím, jestli to má konec, nemá, to je dobře. To je moc dobře. Každopádně. No, jako to je docela líbí. Spojdu ještě podívat tady nahoru. Tady máme. No, tak to nebudu špatně. To nemá cenu. Ty už to je jako bylo? To mě tak nevím. Mám tady prasátka, kyčičky. Pěkný. Tady to mě něco připomíná, tady ta hora. Nějakýho let's playera.
Jinak na koho se koukám z Minecraftu. Určitě se koukám na Minecraftáka, na Goga. Pak se koukám. Koukám se hlavně na Citrona. A vlastně, když se třeba nudím, nehraju Minecraft, tak se koukám na všechny Minecraft. Ale tak. Většinou toho Citrona, Krafáka. Když Krafák už dlouho neviděl nějaký video z Minecraftu, to jako... Nebo jak nevím, jsem se nějak nekoukal dneska. Ale myslím, že už dlouho neviděl, hele. Každopádně, já se pro dnešní díl asi s vámi loučím. A určitě dejte like, koment, někde video sdílejte, dejte prostě odběr. A jo, ještě k tomu, co jsem říkal, ještě se někdy kouknu na CZ Minecraft Group, se tam taky, ale ty už taky dlouho nevydali video, takže no to je asi všechno, takže zatím čau.